Já bych se zeptala, co všechno by se muselo změnit, aby jsme tohle mohli mít, tady tu daňovou konkurenci. Tak předpokládám, že by to musela být změna ústavy, ale do čeho všechno by to ještě zasáhlo? Co všechno, jak velká změna by to byla? No, to je dobrá otázka. Já si myslím, že ústava se k tomu nemusí měnit, protože přece, že tak ústava Spojených států vydal Cato Institute, tak každý slušný člověk to pořád nosí v kapse. Ta je mnohem propracovanější a mnohem lepší než ta naše. Ale v naší ústavě, pokud vím, tady by šel někdo pravdě, není nic, co by zakazovalo určovat krajům vlastní daně. Takže by stačil prostý zákon, který ale zase jakoby mohl kdokoliv zrušit, když by se dostal do sněmovny. Takže by to asi bylo lepší dát to do té ústavy, že to ty kraje můžou dělat. A teď se možná jak ta otázka pokračovala, co by se kromě toho ještě muselo udělat? No, do čeho všeho by to zasáhlo? Muselo by se úplně překopat, jak se teda mě budou posílat těm obcím z toho centra, jak to vlastně bude, kdo teda bude vlastně vybírat jakou daň, jestli kraje budou vybírat daň z obratu nebo DPH, jako je to v Americe, nebo jestli tam samozřejmě mají i vlastní daň z příjmu, třeba v texaské ústavě je zakázaná daň z příjmu fyzických osob. Myslím, že ve 13 státech Spojených států se nevybírá žádná daň z příjmu fyzických osob. Daň z příjmu fyzických osob vybírá se jen ta federální, a ta sádní se tam žádná nevybírá. Třeba v Texasu ji teda mají zakázanou v ústavě. New Hampshire to chtěl taky dostat do ústavy a to v referendu to posvětilo více než 50% obyvatel, ale to znamenalo, že to neprošlo, protože to potřebovalo víc než 2/3 obyvatel a to teda bohužel se s tím nevyslovilo. Takže tenhle zákaz tam nemají. V té ústavě ten New Hampshire, kam teda se nasujeme, až nás bude 20 000. Ale muselo by se teda toho překopat strašně hodně. Muselo by se určit, jestli ty kraje vybírají ty nepřímý daně, nebo jestli vybírají přímý, nebo co vlastně dělají. A jako je to docela úkol pro nebojácné lidi, protože samozřejmě všichni úředníci na ministerstvu financí jsou zvyklí na to, že takhle se to dělá celý život a přišli by na jakýkoliv ministra s tím, že to nejde. Takže pokud to chceme prosadit, tak musíme být připraveni na to, že teda ty byrokrati budou zásadně proti. Samozřejmě ty krajský byrokrati, který jsou dozvala do lobbystické skupiny, tak oni vědí, že když bude ta konkurence, tak ty daně budou dolů nejspíš. A to jim se nebude.